První pololetí školního roku 2014-2015 je za námi a školáci už mají svá pololetní vysvědčení. My jsme se s kamerou podívali za těmi, kteří vysvědčení dostávali úplně poprvé, do první C základní školy generála Klapálka. Paní učitelka Renáta Poklopová svým prvňáčkům nejprve poděkovala za jejich snahu a píli v prvním půl roku školní docházky a poté už si děvčátka a chlapci chodili pro vzácné listiny se známkami. Většinou to byla krásná vysvědčení s jedničkami od zhora až dolů. Však se také děti snažili a za 5 měsíců školní docházky se toho už hodně naučili. Kromě čtení, psaní a počítání se děti ve škole učí prvouku, mají výtvarnou výchovu, hudební a tělesnou výchovu. A co se dětem ve škole nejvíce líbí? Mně se nejvíc líbí lavice, protože jako tam si můžeme pověsit třeba aktovku, bo tak. Nejvíc se mi líbí učení, obědy. Mně se líbí nejvíc učení a čtení. Nejvíc se mi ve škole líbí tělocvik. Čtení. Mně se nejvíc líbí taky tělocvik. Nejvíc se mi líbí psaní. Děti se radovaly z pěkných známek a nemohly se dočkat, až je ukáží doma svým rodičům. Nás zajímalo, co by si děti asi tak přáli za odměnu za svá první vysvědčení. Bude to třeba kolo, nová stavebnice nebo mobilní telefon? Poslechněte si sami, co si děti přejí. Já bych si přála vysvědčení jít do lesa na procházku s tačkou a s bráchou. Já bych sem si přála třeba jít k babice. Aby bylo jaro a mohli jsme jet na kole třeba k potoku někam nebo k tetě. Já bych sem si přála, aby už bylo léto. Za vysvědčení bych si přála, aby rodiče už na mě měli víc času a aby si jako našli novou práci. No a my přejeme všem školáčkům, aby se jim jejich přání vyplnila, aby prožili velmi hezké pololetní prázdniny a v únoru se znovu s chutí pustili do učení.